3. Takže do kamen nalámeš větve, jo, dobrý, paráda, slyším se zpátky. Ty jsi měl, že ten svůj, ten nemá vůbec zoom. Tak zkusíme. Začneme asi, ne? No, přesně. Takže já poprosím o chvíli klidu, aby jsme tady mohli se Standou Vodou přednést svoje poetické pásmo, protože když bude příliš hluku, mě se bude stěží rozrážet ty vlny různých hlasů a Standovi by... I když Standa je zvyklý z ulice na větší hluk, ale mohlo by mu vypadnout trsátko, když budete příliš šumět a nebylo by to až tak dobré. Takže já jsem Miloš Krejzek, tohle je Standa Voda a předneseme vám dnes poetické pásmo mých básní. Začneme básní Opravdu to takhle chceš. Do kamen nalámeš větve jako pozůstatky pevných, láskyplných vztahů. Tisíce družic drží stejný směr, jen ta tvá náhle změnila dráhu. Uzavřeš okenice i okna, kouř v místnosti zdaleka nevadí. Tvá 20 let mrtvá matka rukou tvé studené tváře pohladí. Studené ledové tváře, potom nepatrný polibek na čelo. Pryč odchází do nikam to, co odejít nikdy nemělo. Ztrácí se v bolestech nemocí, hledáním jinoty minulých roků. Záchranný šun se potopil, potop se přeměnil v stoku. Tiskneš jí ruce a ona možná má miliony podob, stejně tak jako zrození a smrt.